Takže čau čau, tady je Tara XX. A Smoula. Mluví. Tady není akorát v Minecraftu. Počítej, to je v singlu. Ježiši Maria! Vy vidíte tady, jak tady umíráme Skygridu. A teď to je informačka o tom, že já už nebudu točit IC Let's Play, protože jsem tam hodně podváděl. Jestli jste stihli vidět 13, tak jste si toho určitě všimli. A tak my bychom chtěli točit se Smoulou Tekkit. Tekkit se dá se tomu říká. A je to... taková věc, je to vlastně něco jako ICčko, akorát, že tam je mnohem modů víc. A hlavně jsou lepší. A jsou vylepšenější, třeba Forestry, to je taky dobrý mod. To je co? To je, tam můžeš třeba farmit, prostě máš tam farmu na obilí a ono tě samo sklízí, prostě, to je úplně epický. Ty proto umírám. Jo. Hm, špatný. No, takže my to budeme točit. Když jste slyšeli takový začátek jednoho videa. Jako jste ho zase mohli slyšet teď. Tak to je náš 13. Let's Play. Já ho teďkon jdu totiž renderovat a pak ho uploaduju na YouTube, takže... Takže se těšte. Jo. Tak dám tam i 14. Mně se teďkoc nahrává můj díl toho Sunburn Island 2, takže se můžete taky těšit. Takže jediný, co jsme vám vlastně chtěli říct, bylo... Že teda budeme místo... Doufám, teda jsi s provozním server, protože Smoulovi to taky nejde, jako. ...cečka, budeme natáčet teda ten Tekkit, kterým je to Industrial Craft taky. Čau. No, prostě budeme používat i ten Industrial Craft, au, au. Je tam mnohem víc modů a těšte se na nějaký muškety, kuše... Ale diváci nevědí asi, co je to mušketa. Vědí. Já jsem nádherný bobr. No, takže mušky to je taková gana. Prostě zbraň. No, prostě je. Jo, a nenatáčel jsem dva dny videa, protože... já jsem měl odvedený počítač v opravně a už by mi neměl vůbec vypadávat. Ani žádný zaseky, ani takový kraviny. Takže to bude asi všechno, já se s vámi loučím. Čau. Čau.